Dnes je 15. červen, 3. sobota v měsíci a my se scházíme v Čimelicích při příležitosti 57. výročí maturity. Za volantem sedí naše Markéta, vedle ní se veze Jana a já jsem jako další spolujezdec. Už se blížíme k Čimelicím, program je přesně daný, ten jsme dostali písemně. Začíná se obědem na Knížecí neboli u Mexika, pak je na programu prohlídka kostelíčka a pak se přesouváme k zámku. Chvilku postojíme u pamětního kamene, potom se podíváme na chlapecký internát a už jsou tady spolužáci a spolužačky. Hele, Táňa. Jo, ale tady se jdu pozdravit s Žachovou. To není možný. Ahoj, Táňa. Ahoj. Jak je to možný? No, jak je to možný? 85 mě bude. Šílený. No, mám tady 3 kilofy. Taky si vás pamatuju. No to chce. Ježiš, Renato, taky jsme toho zažili vy. Zmrzlenovejma a jinak, jo. Zámecké druhé patro je zcela nepřístupné. Vstup do zámku začíná být na vlastní nebezpečí. Tady vidíme Holoubka, který to také nepřežil. Toto není, prosím, zámecká šatlava, ale přízemí levého křídla zámku, kde bývaly dílny. To je teda tak krásný místo tady. Ten zámek? No jako vůbec. Jako ten zámek, ten park. Hrozně malebný mně to tady přijde. A teď jedeme na Hvížďalku, kde se setkají všichni se všemi. Šli zapálit svíčku za ně do kostela. Úsměv, upřímný úsměv. Na mě nemůže být. Čau, Věrko, ahoj. Jo, že on má narozeniny. Jo, mám. Já taky měl před 2 lety narozeniny 11.